Zrn jablečné dělat. Třeba u soudu. U soudu se jistě jednou potkám, ale vy z toho radost mít nebudete. No, to byl trapas. A teď si dáme ten dort. Vážení posluchači, vítejte u ranního vysílání. Dnes vám přinášíme mimořádně smutnou zprávu. V pozdních večerních hodinách tragicky zemřel jeho veličenstvo Jan Karel III. A jejich královská výsost korunní princezní. Zprávy dnes ráno potvrdili mluvčí paláce. Truchlící národ vyhlíží reakci arcivévodkyně Anny Markéty, neteře zesnulého panovníka a nejbližší následnice trůny. Ke korunovaci by do všeho mělo dojít řádný několika dní. Na tohle nejsem připravená. A Vojta je republika. Moje země mě potřebuje. Ale tím ho mohu ztratit. Co budu dělat? Thank you.
přece nechceš. Ale kdo usedne na to? Můžeš samozřejmě, že ty. Ale já tě nechci ztratit. Ale to já tebe taky ne. Tak mi řekni, co mám dělat. Vojta je skvělý kluk, jste si souzený. Slečno, nemějte obavy, my rádci vám se vším pomůžeme. Nebojte se obrátit na mě osobně. Určitě chcete něco víc. Ale hlavně, abyste byla šťastná. Přece nedáš přednost moci před Vojtou. A vy zapomeňte na závazky vůči církvi. Vojta je moc milý chlapec. Ale ty bys byla skvělá královna. Žádná nápuka. Že není. No to teda fakt není. A když se na tebe kouká tak z vrchu? Protože má skoro 2 metry. No každopádně, teď je svý královna. Tak bys to měl asi pustit z hlavy. To je to jako, no už je takový potlučený a do štru budeš jenom rýt. No, to je samý. Když něco máš, minule to byly křížaly, že jo, teď štrůdl, pak bože, co to bude příště, jablečnej koláč, to je moje, no, jako, a Markety. No, víš,
žena, my nebo to bude Markéta, která si dosadí trůní se. Matko! Podívej se, nejsem tu o to, abys mi dělal nějaký přednášky, jo? Podívej se na to svoje jabko. Dopadlo, daleko od stromu a dopadlo. Jak se dá očekat? Vážení občané, leží před námi nový počátek. Já, Anna Markéta, jsem byla povolána, abych na svá bedra vzala úděl pečovat o naši zemi. Slibuji, že budu se svěřenou mocí nakládat s nejčistšími úmysly, abych zachovala dosavadní důstojnost naší monarchie a její postavení na mezinárodním poli. Budu se snažit, aby každý z vás považoval tuto zemi za svůj domov, kde se vede spokojený život bez nejistot a neštěstí. Nová královna dále poukázala na vysokou odbornost svých rádců a ubezpečila podané, že země je v těch nejlepších rukou. Je v novinách, tvoje segra je v novinách, já jsem na tebe tak pyšná. Víš, možná bych tam radši nebyla. A tady někdo nemůže zapomenout na Vojtu. Ne, o to nejde. Jenom je toho na mě teď trochu moc. Jo, jasný. No, tak se s ním sejdíme. No nemůžu, jsem královna. No, když to někdo neuvidí. Třeba Petra. V noci, romantika, při písničku. Co ty na to? Já nevím, nebude to tak. No, to přenechej do rukou osudu. Tak mohla bych mu napsat vzkaz. Uvidíme, co on na to. To mám na dost. A zrovna tady mám s sebou i papír a tušku. Drahý Vojto, stýská se mi. Pokud se ti chce, sejdeme se zítra o půlnoci za katedrálou. Markéta. Tu mám taky zrovna u sebe, tady. Ty jsi ale dotazovačka. Neboj, brzy, takže mi u sebe. Drahý Vojto, stýská se mi. Pokud se ti chce, sejdeme se zítra o půlnoci za katedrálou. Markéta. Thank you.
zvládnout nemůže. A já vůči našim lidem cítím odpovědnost, taky jsem to takhle neplánovala. Jak jsi to teda plánovala? No, chtěla jsem s tebou strávit zbytek života, nevím. To já tebe taky. Ale jak dlouho si myslíš, že takovýhle Shakespeareovský vztah vydrží? Takže jsme se tu dnes. Co nám brání sejít se zítra? Pozítří? Kdykoliv? Politika. Víš, já jsem republikán. A ty jsi královna. To je ten problém. Možná, ale jednou třeba nebude. Doba se mění. Já taky můžu vás už změnit. Se tajně schází se členem republikánského hnutí. Jedná se o zakázanou lásku či snad o komplot. Poslouchejte dále a dovídejte se více. Novopečená královna má již od začátku problémy. Fotografie, na nich se drží za ruku či líbá s odpůrce monarchie, vzbudily poprask napříč společností. Několik významných šlechticů jejich chování ostře kritizovalo a nemilosrdného odsouzení se jí dostalo i z řad církevních hodnostářů. Jak hodlá panovnice situaci řešit, je zatím tajemství. Veličenstvo, upřímně mě mrzí situace, ve které se právě nacházíte. A co se mám teď dělat? Teď máte možnost se obhájit. Pozvali jsme seriózní novinářku, která s vámi všechno podělá. Myslete na blaho lidu a jednejte jako silný panovník. Vaše veličenstvo, můžeme začít? Ano. Vrhneme se rovnou na první otázku. Ztotožňujete se s myšlenkami republikánství? Ten rozhovor se ti moc povedl.
jsem nic takového říct nechtěla. No to, co chceme nebo nechceme, není nepodstatné. Držet se funkčních norem je podstatnější. A ty jsi promluvila jako pravá královna. Já si nejsem tak jistá. Podívej, víš, že já mám Vojtu rád. Kromě jeho politických názorů. No ovšem, protože jsou šílené! Že je něco jiné, ještě neznamená, že je to šílené. Hele, je čistě tvoje věc, s kým se budeš scházet při měsíčku. Do toho nikomu nic není, ale jakmile se to dostane na titulní stránky novin, už je to věc veřejná a podléhá jiným pravidlům. Já jsem na té titulce vždycky. Jenže jsi královna. A ta bude na titulce vždycky. Mohla něco takového dnes říct? Mohla. Je královna. Může všechno. Takhle nás zradí. Takhle mě zradí. Musela říct něco v tom smyslu. Jinak by je lidi nebrali vážně. Musela. Nemusela. To víš, že nemusela. Mohla se tý otázce jednoduše prostě vyhnout. Začíná se z ní stávat úplně stejný despota, jako byl její povedený strejda. To by mě mrzelo, ale snad to bude jen vůbec. Víš co, jak ještě můžu potom našem věřit? Vždyť je dva týdny na trůně a už se ke mně nezná. Fakt nemá smysl tohle už. Hele, jsi naštvenej, to chápu, já jsem taky naštvenej. Ale mezi náma je jeden zásadní rozdíl přítel. Zatímco já miluji nejvíc na světě svobodu, ty miluješ nejvíc na světě ji. Tak si to dobře rozmysli. Děkuji za to, co za to potřebuje. Však víte, co za to potřebuji já. Ale jistě, kvůli vás máte víc. Pracující třída se moc vyskakuje. Je potřeba zvýšit daně. Pokud církev dostane svůj náležitý spravedlivý díl, máte mu plnou podporu. Ale co královna? Nebude jí to vadit? Královna má teď plnou hlavu svých stupidních starostí. Všichni víme, kdo v téhle zemi vládne. Výborně, pustíme se do práce. To jsou jen nudné finanční záležitosti, jen vás přece nebudeme zatěžovat, ale mě finance zrovna začaly zajímat. Moje země hodně potřebuje investovat do vzdělání. Ti, kdo vzdělání potřebují, už ho dávno mají. Navíc vzdělání lid se bouří, ale to za politiku stojí. Cením si, že jste tak angažovaná. Nicméně, pojďme se radši bavit o něčem zajímavějším. Královna bez manžela udržuje lid v nejistotě. Našli jsme skvělého kandidáta. Filip Španělský, úžasná partie. Ale já se nechci vdávat. Naše veličenstvo, já plně rozumím vašemu rozrušení po tom, že vás ti republikáni nastražili. Republikáni? Kdo si myslíte, že pořídil ty fotografie? Nebojte se. Manžel ze stejné věci vám bude rozumět víc než nějaký anarchista. Tak moment, já jsem tady královna a královna má poslední slovo. Nenechám se sebou vláčet.
seš mými přáteli? Opovrhuješ mnou? Ne, tebou ne. A kým teda? A kdo na nás poslal ten tisk, co? Kdo to byl? Prosím. A kdo nás vyfotil, když jsme se sešli? Co ty tvoji povedený kamarádi? Mě to úplně jasný. Prosím, tak tohle ty si myslíš? Jo, to si teda myslím. A víš, co si myslím já? Nejsou sami šťastní. Nechápu, co jim může vadit. No a nechcete se mezi lidí podívat sama? Vlastně, proč ne? Přátel. Vaše velčenstvo, vy nikdy nerušíte. To je to, že společenský prst, tak naši se mi nesmí do knihovny. Ale ovšem, takhle to funguje od jakživa a nikdy si nestěžoval. Ale já si stěžuju. Já jsem královna a chci to změnit. Úžasná myšlenka, velčenstvo. Nicméně jsou tady jisté sociopolitické aspekty, které by vás do budoucna mohly velmi zle ovlivnit. To vám přece nemohu dovolit. Ne, to nemůžete. Tak je dobrou noc. Thank you.
námi nový počátek. Snažila jsem se svůj úřad zastávat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Za svou dobu ve funkci jsem však zjistila, že monarchie nese hluboké dohledy, které není možno zacelit ve stávajícím režimu. Po dlouhém uvažování jsem dospěla k závěru, že nejlepší bude, když za sebe vezme odpovědnost lid sám. Odcházím s nadějí, že parlamentní republika převede do země klid a mír, o které všichni toužíme.